Johnny, hop, hop, dále, hop, hop, hop. Takže to jsou zároveňice, zastavili číslem 1 a 3, jdí okolo Merity Brno a je pak obsadila Remerec Meritatým Kolín. Tu dobu, tedy při českým letě ve složení Jiří Novák, Zuzana Kickalová a také Daniel Urkeš. Tehdy se jela okolo 50 minut, konkrétně první tým, který dokázal zvítězit, jel 48 minut a 27 vteřina. Taková je už ale historie, pokud se poznáme do roku 2012, se ohlédneme třeba na jinou krát, konkrétně na mistrovství České republiky v roce 2016 v Bedřichově, tam naopak dokázal tým, který tady bude projížet jako první v rámci mistrovství České republiky za 11 minut a 1 vteřinu se startovým číslem 5, který bude a skvělý náskok, pokud se podíváme na další soupeře, kteří teď jsou opravdu v dohlednu, ale to jen několik málo vteřin, protože teď se budeme dostávat ke GAT System, Captech MTB tým a vidíme tady také Tomáše Dudka, to je závodník, který teď bude předávat konkrétně Jitce Škarnicové. Jitka Škarnicová by měla být připravena a hned se podíváme, jak to v reálu bude vypadat. To je opravdu závodnice, která patří mezi velkou favoritku také individuální kategorie a rozhodně bude chtít najet na své soupeřky co nejvíc času. Teď už se dostáváme také ale k Express CZ Team Kolín a závodní trojice, kterou také můžeme teď brát jako jedny ze spolufavoritů minimálně dnes medailí, protože jsou to závodníci, kteří ztrácí 39 vteřin a 9 desetin o 8 vteřin zpět GT Opportunity Brno a ta štafeta číslo 4 na 5. místě druhý tým Express CZ Scott Team Kolín, Jaroslav Kuhaný Cycling Team na 6. místě. Tady jsme viděli Lukáše Elčnera, ale v další části závodu pojede vedle Kateřiny Štefanové a také Jan Škarnico. A to bude opravdu velké dělo, pokud se podíváme na rychlost a na to, jakým způsobem by Jaroslav Kuhaný Cycling Team ještě mohl teoreticky zapojovat o jednu z medailí, protože tam ten čas díky Jakubu Škarniclovi 100% půjde směrem dolů. Pokud se podíváme na prvních 6 štafet, tak rozdíl je přesně 1 minutu a 9 vteřin mezi Českou spořitelnou a také Jaroslav Kuhaný Cycling Team. Jedeme se ale také pro startovní číslo 7 a tohle to je Epic Sport Moravec a Jan Šindelář, který teď bude předávat Jana Tesařová teď už také bude tou další závodnicí, která bude pokračovat dál a my se dostáváme také ke startovnímu číslu 7 a konkrétní cyklovenda, tady už je ztráta na hranici 1 minuty a 53 vteřin, cyklovenda a zatím 8. místo. Tady ještě jednou velká rekapitulace, Česká spořitelna Specialized zatím na první pozici po první části štafety za 11 minut a 1 vteřinu se ztrátou 26 vteřin a 7 desetin GAT System Captech. To byl Tomáš Dudek, který přivezl svou štafetu na druhém místě se ztrátou 39 vteřin a tedy 13 vteřin na druhé místo pak Express CZ Scott Team Kolín. Tady se dostáváme k závodníkům, kteří stáli také oni na stupních vítězů. Se startovním číslem 6 za kooperativu se teď dostáváme také už k větší ztrátě. Tady je 2.35, pravděpodobně už větší problémy, protože je na prvním a na druhém místě a to opravdu velmi blízko sobě. Pokud se podíváme na jednotlivé rozestupy, Česká spořitelna udrží díky Tereze Sáskové první místo. A zatím je to skvělý závod pro závodníky a pro bajkery a bajkerky se startovním číslem 5. Protože tohle bude první místo a Tereza Sásková udrží první pozici. Velmi dobře tam jede, ale Jitka Škarnicová a od ní jsme čekali, že bude určitě stahovat. Tak pojďme se podívat na ten rozestup. Česká spořitelná vyrazí z GAT System Captech. Můžeme sledovat také Matěje Prudka a tohle to jsou dva silní závodníci, především Matěj Prudek, závodník, který reprezentuje Českou republiku v kategorii do 23 let. O jeho úspěších si budeme víc říkat právě v nedělním závodě. Na třetí pozici průběhne Express CZ Scott Team Kolín a Magdalena Mišenová, která teď dotáhne na třetím místě tuto štafetu a my můžeme sledovat také Tomáše Paprstku, závodník, který stejně jako Magdalena druhý expresácký tým a to není konkrétně Aleta Vlka, který byl na čtvrtém místě se ztrátou 8 vteřin na třetím místě. A bude v akci Michal Zeťák, který právě teď vystartoval do prvních desítek metrů. Tak ty rozestupy jsou ještě menší než v prvním kole. Dámy nám to pěkně cvrkli, to znamená rozdíl mezi první a čtvrtou štafetou.
je ještě menší než rozdíl mezi prvky a vyváží svou štafetu se startovým číslem 4 Lucie Veselá GT Opportunity Brno. Lucka už to má za sebou a bude předávat v tuto chvíli Bohu Žímanovi a nebo Filipu Bíjovi, jeden z těchto závodníků, který také čekat na to po oficiální potvrzení. V každém případě důležitá informace je taková, že na pátém místě ztrácí GT Opportunity Brno na čtvrtou pozici, tedy na nejbližší soupeře, už více než jednu minutu, konkrétně 1 minutu a 16 vteřin. Jaroslav Pohlaví cycling tým je teď v podání Jana Škarnicla i velké výzvy, protože Jaroslav Pohlaví cycling tým ztrácí ze 6. pozice 2 minuty a 21 vteřin. Jana Škarnicla je ale rozhodně nejsilnější. Pokud se podíváme na všechny závodníky, kteří jsou dnes účastníky štafetového závodu mistrovství České republiky, také FedEx Sport Moravec Jana Veselová a Vlávníková, která teď je ještě jedna štafeta, která je kompletní, co se týká jednotlivých dívek, jednotlivých žen, které je Komenda a Elizabeth Ungermanová, a jsme také kompletní, tedy 9 štafet nejenom na startu, ale teď také díky Elizabeth Ungermanové už v cíli nejenom na první, ale také druhý závodníků, který dováží tuto štafetu za zlatou medaili na mistrovství České republiky cross country horských kol pro rok 2018 GAP systém GAPTEC MTB tým Tomáš Dudek, Jitka Škarnicová, Matěj Průdek a noví mistři České republiky v kategorii štafet, tedy pro rok 2018 stříbrná medaile a druhé místo pro Českou spořitelnu a skvělý výkon. Tohle to je velmi cenná stříbrná medaile v tom opravdu těsném souboji na třetí pozici. Teď Tomáš Paprstka, Express.cz, tým Kolín s označením 1 a tentokrát po loňské zlaté medaili bronzová pozice. Máme tedy ty nejrychlejší štafety mistrovství České republiky cross country horských kol také v cílovém prostoru. Ať už je to vítězný GAP systém GAPTEC MTB tým Tomáš Dudek, Jitka Škarnicová a Matěj Průdek. Na druhém místě Česká spořitelna Specialized, Samuel Jirouš, Tereza Sásková a Jaromír Skála a bronzové medaile Express.cz tým Kolín 1, Jakub Šír, Magdalena Mišeňová, Tomáš Paprstka, teď už také Express.cz Scott tým Kolín, Josef Ponášek, Aneta Novotná a Mikel Zeťák na čtvrtém místě, tedy těsně pod stupni vítězů se ztrátou necelé jedné minuty. Express.cz Scott tým Kolín 1, ve složení Jakub Šír, Magdalena Mišeňová a Tomáš Paprstka. Druhé místo a stříbrné medaile letos vybojoval tým Česká spořitelná Specialized MTB tým ve složení Samuel Jirouš, Tereza Sásková a Jaromír Skála. Novými mistry České republiky cross country horských kol pro rok 2018 a nejrychlejší štafetou se stává GAP systém GAPTEC MTB tým Tomáš Dudek, Jitka Škarnicová, Matěj Průdek. O stupňu vítězů a teď konkrétně také na stupních vítězů vítáme nejenom nejrychlejší štafety, ale také prezidenta Českého svazu cyklistiky Petra Marka a společně s ním bývalý reprezentační kouč a ředitel letošního mistrovství České republiky Jana Slavíčka. To jsou ti dva, kteří teď předávají ceny a zároveň medaile těm nejúspěšnějším týmům, těm nejlepším štafetám. Express.cz Scott tým Kolín. Jakub Šírok.